Naše země zaostává za moderním světem. Namísto moderní a digitalizované ekonomiky pořád ještě převládá česká montovna. Současná vláda rozvoj země vůbec neřeší. Vidět je to na rozpočtu, který protlačila. Půlbilionový schodek a přitom investice zůstávají jenom na papíře. Aby tato země měla zpátky svoji budoucnost, je na čase posunout se dál. Proto přicházíme s plánem na restartování ekonomiky země. Bilionem pro Česko. Není to bilion ze státního rozpočtu, ale ze státní rozvojové banky a ze zrychlených odpisů firem. Třetina půjde na robotizaci, která v moderních zemích zvyšuje produktivitu a snižuje nezaměstnanost. Necelou čtvrtinu dáme na dopravu, do modernizace železnice a dokončení dálniční sítě. Propojí to regiony s ekonomickými centry a zjednoduší dojíždění za prací i studiem. Pětina půjde na výstavbu bytů. Vyrovnáme nabídku a poptávku a tím zvýšíme dostupnost vlastního bydlení pro mladé. Rozvojem vysokorychlostního internetu zjednodušíme práci z domova i studium a současně tím zlepšíme produktivitu firem. Počítáme samozřejmě taky se školstvím, s vyšší kapacitou základních škol v regionech, s inovacemi středních škol, ale i s výstavbou školek, umožňujících pracovat desítkám tisíc rodičů. Zbytek půjde na zhuštění nemocniční sítě a na nová lůžka v oblasti péče. Investujeme do toho, co se nám brzy vrátí, a to nejen v penězích. Do úspěchu lidí, který tvoří úspěch celé země. Pojďme restartovat zemi. Vraťme zemi budoucnost.